Mamičko, mamko, mamičko moja, dajte vy mě na sukničku a já budu nevěstičku. Mamko, mamko, mamičko moja. Serot, serot, seročko moja, ty jsi ještě tu zemla, tak neměla bys muže ráda. Serot, serot, seročko moja. Mamko, mamko, mamičko moja, to mi matuša Tak, krásné odpoledne, milé maminky, babičky, vážení hosté. Dovolte mi, abych vás přivítala na již tradiční besídce ke Dni matek, kterou si pro vás připravili děti z místní mateřské školy. Letos je naše besídka z organizačních důvodů trochu později než obvykle, ale poděkovat maminkám a babičkám za jejich lásku a péči můžeme kdykoliv bez ohledu na kalendář. Chtěla bych mezi námi přivítat, jestli tady nám došla paní ředitelka ze základní školy, nevím. Zvali jsme, není, je? Není. Pan starosta se omlouvá, je na sjezdu, paní místostarostka se omlouvá, paní učitelka Fojtová se omlouvá, malo jí, tak mezi náma vítám aspoň bývalou paní ředitelku, paní ředitelku Zdeničku Červenákovou. Dnešní besídku zahájili svými hlásky holčičky z mé třídy Kuřátek, Anička Kročová a Lucinka Křenová. Za oponou se už připravují naši předškoláčci se svým folklorním pásmem Řemeslníci, které s nimi nacvičila paní učitelka Jurásková, Ondruchová, Kusáková a Kocábová. Dříve než vystoupí, bych chtěla moc poděkovat panu Grebeníčkovi za ozvučení celé akce. A majitelům cukrárny Jimi za sponzorský dar v podobě zmrzliny pro naše dnešní účinkující. Děti dostali papírový penízek, za který si potom po akci vyzvednou zmrzlinu. Počasí nám naštěstí přeje. Teplo. Ještě prosím vás k organizaci dnešního odpoledne. Dneska necháme děti všechny ve vestibulu, budou postupně vystupovat a postupně si je budete odebírat, budou za vámi chodit. Prosím vás, nechte si je u sebe, nenechávejte je běhat v pokyně, oni nám tady rádi tancují pod pódiem a rušili by vás i ostatní vystupující, takže vydržte s nimi, jděte je u sebe. Děkuji vám za pochopení. A nyní již dávám slovo našim předškoláčkům. Takže vám přeji příjemnou zábavu. Jdou tu malá řemeslníci od dědiny k městu, přes hory a přes doliny, nás vyzývám cestu.